z rozmlácenýho kostela v krabici s kusem mýdla. Přinesl jsem si anděla, polámali mu křídla. Díval se na mě oddaně, já měl jsem trochu trému, tak vtiskl jsem mu do dlaně lahvičku od parfému. A proto prosím věř mi, chtěl jsem ho žádat, aby mi mezi dveřmi pomohl hádat, co mě čeká. A nemine, co mě čeká. A nemine. Pak hlídali jsme oblohu, pozorujíce ptáky, debatujíce o Bohu a hraní na vojáky. Do tváře jsem mu neviděl, pokoušel se ji schovat. To asi ptákům záviděl, že mohou poletovat. A proto prosím věř mi. Něco pověz pěknýho. Počkej, jak to, ještě to jsem nečekala. Ne, děkuju. Kdyby ty telefony nebyly, jaký by to bylo? To by bylo krásné. Tak to byla taková pohoda. Čo, ti pošlu nějakou krabitu, já něco pošlu. Co posíláš, no je krepem. Kde máš kozy? Jsou moje kozy ani bacha. Jsou citlivý. A ty seš co? Ty seš voják? Ochrana, jo? Možná bude tak debil. Voják? Návštěva? Nebo účastník? Náš Tomáš je účastník. Účastník. Slečna? Já jsem ještě zatím civil. Civil. Jaký oblečení bude? Tam je venku. Mezi dveřmi pomohl hádat, co mě čeká. A nemine, co mě čeká. Země česká, do